Tak samozřejmě, že je to tady golf, takže kdo prohraje, končí souvali, bohužel, jo. Tak ještě jednou upozorňuji, že kdo prohraje, končí v turnaji. Takže vedle hrajeme dva zápasy, tam hrajou 15 a 19 playoff na dva zápasy a pak se přesuneme sem. Takže Jihlava u 19 a Ostřešany tu postřelme v Aum, budu hrát tady. Už to přesuneme všechno sem.
Takže ještě jednou, samozřejmě přišli opět čerstvé lístky, přišli, a je to můžete občerstvovat. A příprava na další dva zápasy play-off. Jihlava u 19. a Ostřešany po Střelnov A. Samozřejmě ještě prohraný, jeden z prohraného družstva ještě bude pískat s naším rozhodčím. Tak samozřejmě třetí set hraje od pětek, jako to bylo v základních skupinách. Můžete se dále občerstvovat a příprava Jihlava u 19. a Ostřešany Střelnov A. Už budeme hrát jenom tady. Koukám, že závěr odehráno, takže tam zkusíme na přípravu Jihlavu a U19 se nám pomalu připraví.
U19 a 11 se pomalu připraví na zadním kurtu. A prohraný se přijde samozřejmě pro listek, prohraný. Takže první zápas toho chváme za sebou. Stumlenice tomu loučí Sokol Podůží. Zatleskáme Sokol Podůží. Konáme loučí Stumlen, bohužel. Budeme se těšit na příští rok. Postupuje U19. A za odměnu ještě Sokol Podůží odpíská nám zápas. Je tady ještě Sokol Podůží. Sokol Podůží, prosím ještě odpískat jeden zápas za odměnu, za vaše výkony. Místeček je tady u mě, ale jo. No.